OK, takže čau lidi, já vás vítám po dlouhý době u dalšího videa a tentokrát tady máme tutoriál, jak streamovat přes Open Broadcaster. Takže to bude rychlý, svižný. Takže vrhneme se hned na to. Takže si otevřeme Opera Chrome nebo to Opera Chrome. Operu nebo co používáte, nebo Google Chrome nebo Internet Explorer. A tuhle stránku mám do popisku, takže se na to hned vrhneme. Já si stlumím trošku hudbu, aby vás to nerušilo. Tak, a hned se na to vrhne, takže máme tady Open Broadcaster, nastavíte si to, můžete to nastavit do češtiny, nebo jak chcete. Tak jo, vrhneme se na to, takže máme tady scény, tak se tam hned jednu přidáme, a vidíte, že už jich tady mám hodně, protože streamuju a natáčím videa přes tohle, takže je to úplně luxus, takže jde to streamovat i natáčet videa, ale my si dneska ukážeme, jak streamovat, takže jdem na to, takže v scénách si dáme přidat scénu a nastavíme si tam, nevím, třeba co budete streamovat, tak třeba lolko. Legends, tak dáme OK. A máme tady zdroje. Takže se na to hned vrhneme. Takže dáme přidat, dáme si obrázek, ano, určitě si dáme hned obrázek nějaký, který budete chtít mít na svým pozadí, takže dáme, nebo jak chcete si ho pojmenujte, já to nechám obrázkem. Tak, dáme procházet. A teď si vyberete ten svůj ten obrázek, takže já si tady dám třeba tenhle Candy Carry Wallpaper. Dáme OK a dáme náhled vysílání. Tak, tady už máme ten svůj obrázek a když chcete upravit scénu, tak si to můžete různě takhle zmenšovat nebo zvětšovat, jak chcete. Takže jdeme dál, takže dáme přidat a dáme snímání okna. To si pojmenujte, jak chcete, třeba launcher a okno. Proč tady nic nemám? Loko, maybe? Já to trošku zmenším, dám obnovit, já už tady máme klient PvP. A jo, jasně, takže musíme dát vlastnosti a musíme si to upravit. Počkejte, tohle si dám takhle. To bylo tak, tak jdem na to. Tady dáme pod oblast a dáme výběr oblasti a vybereme si celý tenhle ten, no tohle tam přesně nechcem, takže dáme enter a vybereme to znova bez tohohle. Ale rovný, no tak. Takže launcher vlastnosti, pod oblast a dáme výběr oblasti, tak dáme enter a dáme OK. Tak a tady máme už ten svůj klient a když potom budete do hry, tak se vám to samo se vám to jako nezmění a musíte si tam dát zase vlastnosti a musíte si tady nakliknout zase na tu hru, kterou hrajete, no chápete to, no dobrý. Takže jdeme dál, takže máme tady už launcher a máme pod tím obrázek, takže co bychom si tam chtěli dát, takže dáme přidat, můžeme si tam dát co chceme, můžeme si tam dát text, určitě text, takže třeba já nevím, jestli máte YouTube channel třeba, dáme si tam svůj YouTube, LolandMCCZ, dáme můj kanál a tohle si můžeme třeba skopírovat a jo, dobrý. Jo, zadáme jméno, na vás je to na vás, takže já nevím, to je jedno úplně. Písmo to je jedno, dáte si sem ten svůj ten, tak písmo to je areál necháme, úplně jedno, velikost, určitě bych dal tučně, barvu, nejvíc používám samozřejmě červenou, no samozřejmě, prostě červenou a ještě používám obrysk, dáme si tloušťku tak na 10, aby to vypadalo pěkně a jinak všechno, jo, ještě tady můžete, jestli chcete, dejte mi, kde to je. Já jsem asi slepej. Jo, můžete si dát rychlost posouvání, můžete si to, může se vám to posouvat ten text, tak my si to dáme třeba na 10, tak dáme OK a už nám to tady běží. Takže takhle to vypadá. Takže to dáme třeba pod to, tak, aby to vypadalo hezky. Tak máme tam nějaký text, takže si tam můžeme přidat dál nějaký obrázek. Ten už tam máme. Takže já vám ukážu ještě jednu takovou dobrou tu. Dáte si vás tam svůj Twitch, no svůj, prostě tam dáte váš Twitch. Tady si to pauzneme, vlastně nadmestrujeme a
tady, aby se vám viděl ten Twitch chat, jak, co vám tam lidi píšou, tak si to tam můžete takhle nastavit. Takže my si dáme hide chat. A je, je. Bože. Dáme pop out, jo, to jsme chtěli, pop out si dáme a máme tady ten váš, what the f, ten váš Twitch chat a my se tam budeme chtít do toho videa dát, třeba tady do toho obrázku, tak my si dáme si přidat, dáme si snímání okna, nasijeme si, no, snímání okna, dáme si tam Twitch opera a zase musíme vybrat pod oblast, tak my si tam třeba vybereme, nechceme tam mít ten Twitch MC chat, nechal bych tam třeba jenom to welcome to chatroom a tohle taky můžeme takhle skrýt, takhle si to necháme a ty stačí dát jenom enter, dáme OK a jak vidíte, tak tady máte svůj chat, Twitch chat, takhle si ho tam můžete nasvět, tohle samozřejmě můžeme zmenšit a tohle si tam takhle zvětšíme. Samozřejmě, že si můžete dát vlastnosti a můžete si tam dát neprůhlednost, můžeme si tam třeba nastavit na 80, aby bylo vidět trošku vaše pozadí. A teď, když tam něco napíšu, tak vidíte, že vám to tam píšou. Takže dál, co bychom si tam mohli dát, můžeme si tam přidat samozřejmě třeba obrázkovou prezentaci, nazvím to obrázková prezentace, doba mezi obrazy, to je jedno, jak si zvolíte, tak já dám třeba 5 sekund, dáme si tam přidat a dáme tam všechno. Takže budeme tam chtít dát, ne to ne, já budeme tam chtít dát třeba tohle. I love dubstep. Logo League of Legends, to úplně jedno, já nevím, proč tady přidávám. Třeba tohle, ještě redstone logo. Tak dáme OK. A takhle si to zmenšíme a dáme si to třeba takhle sem, tak. A teď budete chvilku čekat a vidíte, jak vám se tady mění obrázky. Takže jo, takže to by bylo všechno, máte udělaný, jak streamovat přes Twitch, teda přes Open Broadcaster, je to úplně jednoduchý, nastavte si to podle mě. Ještě bych vám mohl ukázat nastavení, jo, tak já vám ukážu rovnou i nastavení. Takže se na to vrhne, takže obecné, mám češtinu, tady nic nenastavujeme, kódování, všechno si nastavte podle mě, já to mám nastavený podle kámoše, který si jim takhle natáčí a je to úplně dobrý. A jenom pro ty, co máte slabší internet, jako já, no slabší nemám, jako, ne to, když mám, no mám prostě, no mám slabší internet, takže si tam nastavte, nevím, kolem 500 nebo 1000, je to na vás, ale nebude se vám zvedat při lolku ping, takže takhle je to lepší, když tam nastavíte třeba 500, tak vám tam budou skákat třeba 200 pingu a to je na prd. Takže tam dáme třeba 1000 nebo 500, je to na vás. Tady to si nastavte podle mě, dáme nastavení vysílání, ano, chceme uložit změny, nastavení vysílání, ano, tady si nastavte živé vysílání, klíč, stream klíč si najdete na Twitchi, dáte, já teď nevím, kde se to najde, no to je sranda, dáte si Twitch, zaregistrujete se tam, přihlásíte a dáte, no dáte svoje jméno, zmáčkněte, tak, ono by vám tam mělo něco vyjet, ale mě tam ještě nic nevyjede. No tak, ona. Omg. Jo, tady. Ty kokos. Dáte si. Yeah. Dashboard. Jo, myslím, že to je dashboard. A tady si dáte stream klíč. A tady dáte showkey a on se vám tady ten klíč ukáže. Ten si skopírujete a dáte se tady do toho stream klíče a vložíte ho tam. A potom se nastavte podle mě, jenom tady zkrátka pro start stream, takže když budete chtít startovat stream nějakou klasu, třeba P, tak je to jenom na vás, jak se to nastavíte a pro zastavení vysílání taky. Takže nastavte si to všechno podle mě, je to facha. Takže dáme uložit změny, ano, dáme uložit změny. Obraz, to je prakticky, jaký máte rozlišení obrazovky a jaký máte grafický adaptér.
tohle si samozřejmě nastavte, jak chcete, ale určitě to nastavte podle mě, tak protože tohle je HD a tohle je nejrychlejší filtr, takže FPS si nechte na 30 nebo prostě jak chcete, ale nejlíp bylo, kdyby se nastavil podle mě. Takže jdeme na zvuk, tak to si taky nastavte podle mě váš mikrofon, připnutí mikrofon režim mono, to nevím co je, to tam nechte prostě takhle. A tady nic, pokročilých, nastavte si to podle mě, fakt. Dám šumovou bránu mikrofonu, tady nic nenastavujte, nebo jestli si chcete vypnout šum nebo tak něco, tak si to samozřejmě nějak nastavte. Já jsem si nechtěl nic dělat, abych nic neudělal s tím. Takže stačí potom dát OK a potom samozřejmě to máte hotový. Takže takhle to je streamování na Open Broadcaster. Já doufám, že se vám tohle líbilo. Video líbilo. Doufám, že natočím někdy brzy další nový video. Ach jo. Takže já doufám, že se vám to líbilo. Určitě čekujte můj Twitch, protože tam hodně na streamu třeba Lolko nebo Outlast nebo Hearthstone někdy taky tam streamuju. A takže jo, uvidíme se někdy u dalšího videa a já doufám, že se vám to líbilo, takže se mějte a čau!